Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Patricio a já vás vítám u hry South Park The Stick of Truth. Nacházíme se na začátku hry. Vybral jsem si postavu asasina a začneme hrát, ať máte aspoň z toho nějakou radost. Dobře, takže jak jsem říkal, hraju za asasina. Vzal jsem kytičku. Dáme jí tady Kennymu. Určitě hru South Park The Stick of Truth znáte už většina, takže nemusím nějak představovat, co to je, nebo o co se jedná. Úplně přesně já sám o sobě nevím, o co se jedná, takže jsme na tom tak nějak stejně. Dobře. Tohle to teda jako úplný začátek není. Nebo spíš je, ale už je to trošku, je to asi ty vado 2 minuty hraní, jako pak se dostanete sem do Kupa Keep, což je vlastně Cartmanovo vymyšlený hrát. A o co vlastně jde? Tam ty děti si hrajou prostě na dračí doupě, podle southparkského tématu. A nás čeká teď první tréninkový boj. Mám odehraných asi 15 minut celkově. Pardon, zdraví, děkuju mnohokrát. OK, takže, no dobře, space, block, já to bloknu. Super. No, dostal jsem PP body, super. Vole, dělej. No, nice, very nice. PP body jsou něco jako permanent, nevím, jak se to dá říct. Jak bych se to dalo říct? Ono to je vlastně energie, která vám pomáhá používat skilly. Například ten, co jsem použil já teď. No dobře, tak jdeme se podívat na slavnou hůl pravdy. Stick of Truth. No, tady to, vy to určitě znáte, já nechci se koukat na ty videa za prvý, nebo spíš teď nechci se koukat, protože já to budu dělat celý od začátku tady to. Ale já to jenom zkouším, abyste viděli jakou kvalitu, a když tak můžete napsat do komentů, jestli bych nemusel, jestli byste kdybyste měli dojem, že to video není moc dobrý, tak mi napište do komentářů pod video, co mám znít na OBS-ku. Nebo nějak nastavení nějaký toho OBS-ka. Aby jsme měli nějak to. No nevadí, no to jsem trošku odbočil, takže pokračujeme, takže aby jsem mohl dát do příště vylepšit. Tak. To by bylo.
je jeden. Jedna. Au. You suck! Dobře. You got this, douchebag. Fuck you. Já mám nějakou krkavou to What are you pr... waiting for, douchebag? That guy's just standing there. Oh man, he was totally waiting for you, dude. Jsi Just hit him like that. idiot. You need to try a different tactic to damage him. Tebe. Sweet, now you can hit the guy in the back. Go for the pink mitt. Oh, jeez! Douchebag, use your arrow. Take out the archer. Yeah, bitch, that's what you get for fucking with the Wizard King. Reflecting. Careful, douchebag. That guy's ready for your arrows now. Jo, víš tak, tak mě klidně zhejtujte, že jenom anglicky mě to úplně uprdele. Oh, it's on! Oh. I don't wanna play anymore. Takže Great jako, job, douchebag. celkem pohoda. Ještě jeden boj, tohle děláme taky rychle. Tak, Let's do this, douchebag. takhle. Reposity. Shielded. Okay, that guy has a shield. Shields are super A weak. mě Just hit them with your nezajímá. simplest hit over and over to wear them down quick. Kolik mi šans? 1, 2, 3. Šajze. Hell yeah, that's how you do No, it. jeden. Oh, it's on. That's it. Now finish him. Dostal si anální send z mý díky. Dostal to ty. Kriple jeden. Tak, to je byl poslední boj začátku. Takže. Drow elves, fall back. Fall back, I say. Já jsem spokojený. Awesome, dude. Take that, you asshole elf. No, budu ještě přemýšlet nad tím, jestli to vůbec dám na proč to vůbec říkám? Samozřejmě, že to dám na YouTube, ale já se bojím fakt těch hejtů, že mě zhejtujete jako prasu, že jsem úplně, že to je moje první video, který fakt natáčím. Chci ho dát na to. Aha. Tak doufám, že budete aspoň trošku. To, že budete aspoň trošku schomívaví. Tím bych se s vámi rozloučil, děkuju, že jste se podívali. Když tak mi napište fakt, co bych mohl v tom nastavení OBS mohl dát, aby to bylo lepší. A tak se mějte, budu rád, když to trošku rozšíříte. No, to je asi všechno. To je skvělé.